Zdravím vás u videopohledu na nový Android 4.04, tedy Ice Cream Sandwich pro Xperia. Momentálně ho máme nainstalovaný v telefonu Xperia Neo. Jak už tady můžete vidět, zmizely hodiny, které se schovají pouze v zamykací obrazovce, jinak se zobrazují na svém místě, což je taková drobná novinka u tohoto nového systému. Další novinky se odehrály v menu nastavení. Ale jde pouze o kosmetické změny. Větší změnou je třeba přepínač, připojení, Bluetooth a tak podobně. V samotném systému je integrovaná služba pro sledování přenesených dat. Jde pouze ale o data, která se stahují přes operátora. Jinak nabídka se moc oproti Gingerbreadu nezměnila. Zůstává tady nebo funkce xCloud pro zesílení zvuku. Display používá Bravia Engine. Baterie momentálně 44% a telefon jede na baterii už 2 dny, 8 hodin. Z toho si můžete všimnout, že asi půl doby nebo jeden den už běží telefon se zapnutou Wi-Fi celkově. Takže z výdrží to vypadá velmi dobře. Xperia, to je speciální nabídka pro telefony od Sony. Tady se v ničem neliší. Přibyla možnost dokovací stanice. Pokud ji máte od Sony koupenou, dají se nastavit různé akce, které se s telefonem stanou při připojení telefonu do doku. Možnosti pro vývojáře ukrývají různé nástroje, jako je sledování vytížení procesoru a jiné takové podobné nástroje. Informace o telefonu. V telefonu je nainstalovaný Android 4.04. Jde o neoficiální ROM od K19 nebo verze K19 na kernelu Night Elf. Všechno v nejnovějších verzích. U této ROM je trošku problém s instalací, protože používá nový Aroma installer, což je sice graficky pěkný instalátor, ale dá se říct, že vývojáři zatím neumí moc využívat skripty pro instalaci. Další novou věcí v Android Ice Cream Sandwich je správce aplikací na pozadí, který se spustí podržením tlačítka Home nebo domečku. Ten vypadá následovně. Momentálně nemáme moc aplikací spuštěných. Kalendář je klasicky od Sony Ericssonu. Hudba Play, přehrávač. V Česku není zase dostupný pro všechny. A kdo chce, tak určitě ví, jak na to. Tak teď už by správce měl ukazovat více, ano. Takže takhle vypadá správce aplikací na pozadí. A ukazuje vlastně historii a pro odstranění aplikací stačí táhnout směrem doleva nebo doprava, jak se komu chce. A tak můžeme krásně seznam vyčistit.
Ovšem aplikace asi stále poběží na pozadí, takže to není klasický killer. Mimochodem dostupné je, dá se říct, že přes 100 MB paměti, takže Ice Cream Sandwich nějak víc nevytěžuje systém než Gingerbread. Galerie, ta se moc nezměnila. Ovšem, když už jsme u té galerie, tak fotografie jsou nyní větší. Mají zhruba kolem 2 MB, což je oproti Gingerbreadu zlepšení, který měl za 0,8 až 1 MB pro fotku. Tady sice rozdíl neuvidíte, ale můžeme si ukázat fotoaparát. Nové je uživatelské rozhraní fotoaparátu. Tady to sice moc neuvidíte, ale budete muset věřit. Dále si můžeme ukázat Chrome, který je dostupný pouze pro Android 4, zatím ve verzi beta. Nevím proč, zatím tady nefunguje Flash, ale že by to bylo nějak na škodu, to se říct nedá. Opět internet je svižný. A funguje i pinch to zoom. Opět rychle, nic se neseká. Mezi okny si můžeme přetahovat nebo takhle rolovat v jejich nabídce. Momentálně máme zobrazené 3 okna, stejně jako u správce aplikací na pozadí můžeme jednotlivé záložky vyhazovat a zůstat jenom u té, kterou potřebujeme. Ještě si můžeme ukázat aplikaci YouTube, která je také trošičku změněná od Gingerbreadu a více se podobá třeba Google+. A tady se můžeme podívat, jak vypadá prostředí pro přehrávání. Funguje jak na šířku, tak na výšku. Videa se nesekají, vypadá to pěkně. Celkově se ani systém moc neseká. Nesetkal jsem se s nějakými většími zádrhy. Sice ji mám přetaktovaný, ale myslím, že i s oficiální romkou nebudete mít problém. A ještě obchod Play se můžeme podívat. Ten je takřka nezměněn. Všechno je plynulé. No a takhle vypadá Google+. Velice podobný YouTube.
Většina her funguje bez problému, ale třeba takové GTAčko, to se vám nepodaří spustit, ano, ale hratelné docela nebude. Bude se lagovat, ale za to nemůže systém, ale slabý hardware. Také Talk se trošku zlepšil oproti Gingerbreadu. Co se ještě můžeme podívat je úložiště, které je v tomto případě pro aplikace 420 MB. Ovšem to je pouze pro odexované romky, takže nějakou neoficiální. Jinak to je, myslím, kolem 380 MB. A momentálně k dispozici je 100 MB. Externí SD karta má 8 GB a k dispozici je 6. A už tam mám nainstalované aplikace, které zabírají 260 MB. No, s kapacitou není problém. Ovšem operační paměť by mohla být určitě větší. Ale to už necháme stranou. A to je asi všechno, co bych vám chtěl. Ovšem nesmíme ještě zapomenout notifikační lištu. Jelikož jde o neoficiální romku, tak už tam jsou automaticky přepínače pro důležité moduly, Wi-Fi, Bluetooth, GPS. Také z nabídky notifikace si můžeme spustit toho správce na pozadí. A dostat se rychle do nabídky nastavení.